Ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Milost našeho Pána Ježíše Krista pro nás mrtvých vstalého, ať zůstává vždycky s vámi. Dobré dopoledne, vítám vás na mši svaté, dneska je pátá neděle velikonoční. Evangelium dnes bude čteno o tom, že my jsme ratolesti, které jsou přirostlé ke kmeni, kterým je Kristus. A radostná zpráva dnešního dne, že na tento kmen má být naroubována nová větvička, sice zatím malá, ale třeba se rozroste a ta větvička čeká v kočárku dole pod kůrem. Zatím musíme říkat malý Dolanský, protože zatím nám ještě rodiče neprozradili jeho jméno, tak pojďme ho přijmout do našeho společenství, malého Dolanského. Milá Jano, milý Pavle, jaké jméno jste se rozhodli svému dítěti dát? Jan Pavel. Když maminka je Jana a tatínek Pavel, tak se to tak nabízí. To ano bylo, že jeho křestním patronem je svatý Jan Pavel II. Ano. A co pro svého Jana Pavla od Boží církve žádáte? Křest. Chcete, aby bylo vaše dítě pokřtěno? Tím na sebe berete povinnost, že ho vychováte ve víře v Pána Ježíše a že ho budete učit milovat Boha a bližního, jak nám to Pán Ježíš přikázal. Jste si této povinnosti vědomi? Ano. A teď se obracím na vás jako na kmotru tohoto dítěte. Jste připravena rodičům v tomto úkolu pomáhat? Ano. A také se obracím na vás jako na shromážděnou církev Boží. Přijímáte i vy Jana Pavla do svého společenství? Jene Pavle, jak jsi slyšel, církev tě s radostí přijímá do svého společenství. A v jejím jménu tě označuji křížem, znamením našeho Pána a Spasitele Ježíše Krista. A také vy rodiče a vy kmotro, označte Jana Pavla znamením kříže na čele. Tak výborně, Jan Pavel je přijat do společenství církve a teď pojďme do chrámu, aby se poprvé jako křesťan účastnil slavení Eucharistie. Čtení ze Skutků apoštolů. Když přišel Šavel do Jeruzaléma, pokoušel se navázat styk s učedníky, ale všichni se ho báli. Nemohli uvěřit, že i on je učedníkem. Ujal se ho však Barnabáš, uvedl ho k apoštolům a vypravoval, jak Šavel viděl na cestě Pána, který s ním mluvil, a jak v Damašku neohroženě vystupoval ve jménu Ježíšově. Od té chvíle byl s nimi v Jeruzalémě stále ve styku a směle vystupoval ve jménu Páně. Také rozmlouval s helenisty a přel se s nimi. Ti mu však začali ukládat o život. Jakmile se to bratři dověděli, doprovodili ho dolů do Cezareje a odtamtud ho vypravili do Tarzu. Církev měla pokoj v celém Judsku, Galileji i Samařsku. S úspěchem se vyvíjela, žila v bázni před Pánem a rostla přispěním Ducha Svatého.
slyšeli jsme slovo Boží. Čtení z prvního listu svatého apoštola Jana. Děti, nemilujme jen slovem a jazykem, ale činem doopravdy. Podle toho poznáme, že jsme z pravdy, a to uklidní před ním naše svědomí, když nám něco vyčítalo, neboť Bůh ví všechno dokonaleji a lépe než naše svědomí. Milovaní, jestliže nás svědomí neobvinuje, dodá nám to radostné důvěry v Boha a dostaneme od něho všechno, zač prosíme, protože zachováváme jeho přikázání a konáme, co je mu milé. A to je jeho přikázání, abychom věřili ve jméno jeho syna Ježíše Krista a navzájem se milovali, jak nám nařídil. Kdo zachovává jeho přikázání, zůstává v Bohu a Bůh v něm. A že v nás zůstává, poznáváme podle ducha, kterého nám dal. Slyšeli jsme slovo Boží. Pán s vámi, slova svatého evangelia podle Jana. Ježíš řekl svým učedníkům, já jsem pravý vinný kmen a můj otec je vinař. Každou ratoles na mě, která nenese ovoce, odřezává a každou, která nese ovoce, čistí, aby nesla ovoce ještě více. Vy jste už čistí tím slovem, které jsem k vám mluvil. Zůstaňte ve mně a já zůstanu ve vás. Jako ratoles nemůže nést ovoce sama od sebe, nezůstane-li na kmeni, tak ani vy nezůstanete-li ve mně. Já jsem vinný kmen, vy jste ratolesti. Kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese mnoho ovoce. Neboť beze mne nemůžete dělat nic. Kdo nezůstane ve mně, bude vyhozen ven jako ratolest. Uschne, seberou ji, hodí do ohně a hoří. Zůstanete-li ve mně a zůstanou-li ve vás moje slova, můžete prosit, oč chcete a dostanete to. Tím bude oslaven můj otec, že ponesete mnoho ovoce a osvědčíte se jako moji učedníci. Slyšeli jsme slovo Boží. Tak evangelium o vinném kmeni a o ratolestech, které mají nést plody, docela ho čteme v aktuální situaci, protože vinaři se děsí toho, že jim květy pomrzly v uplynulých mrazech a že úroda letos bude velmi chabá. Pěstují vinnou révu proto, aby nesla plody. A pokud neponese plody, tak je všechno špatně. V evangeliu vinař poznává dobrou ratolest ne podle listů, ale podle toho, jestli vydává plody nebo nevydává plody. Ta ratolest bude zachována, která plody vydá, ta ratolest bude odříznuta, která plody nevydá. No a zdá se, že to první, co je řečeno v tom dnešním evangeliu, je, že tedy my jako křesťané bychom měli nést plody. Jan Pavel by měl nést plody, když se má dnes stát křesťanem. A že bychom neměli podlehnout pokušení hlásat křesťanství v takové podobě, že budeme pouze nabízet seznam věcí, kterých je třeba se vyvarovat. Proč? Protože křesťanství je především pozitivní cesta. Není to především o tom, co se nemá dělat, ale je to především o tom, jak to udělat, abych nesl plody.
Jak to udělat, abych nesl plody já jako jedinec? Jak to udělat, abychom nesli plody my jako farnost? Jak to udělat, abychom nesli plody my jako plzeňská diecéze? Jak to udělat, abychom nesli plody jako církev na celém světě? Vzpomínka na jedno první svaté přijímání, kde poté, co to všechno krásně a slavnostně proběhlo, tak je tam chtěl ten místní farář povzbudit a zcela jistě v dobré víře a zcela jistě velmi dojemně, tak tam říkal těm dětem, které byly u prvního svatého přijímání, no tak vy jste teď přijali Pána Ježíše, uvědomte si to, jak velká věc se stala, tak se snažte dnes tuto neděli už neudělat žádný hřích. No a samozřejmě, že ano, ale člověku by se chtělo křičet, že je to strašně málo. Jestliže přijali svaté přijímání, tak přece nestačí, že nebudou už dělat žádný hřích tuto neděli. Ale mají odejít z kostela proto, aby proměnili tento svět v Boží království. V síle tohoto pokrmu jdi a proměň tento svět. V síle tohoto pokrmu jdi a proměň svou rodinu. V síle tohoto pokrmu jdi a proměň svoje pracoviště. V síle tohoto pokrmu jdi a proměň naši farnost, aby se trošku podobala Božímu lidu. V síle tohoto pokrmu jdi a proměň svůj skautský oddíl. V síle tohoto pokrmu jdi a proměň svůj spolek na záchranu památek, nebo já nevím, do čeho patříte. A až Jan Pavel bude pokřtěn, tak se po něm nechce nic menšího, než aby, až ho naučíte chodit, šel a proměnil tento svět v Boží království. To se chce po Janu Pavlu II. Nic menšího. Podobenství o hřivnách. Pán rozdá hřivny a za čas se přijde zeptat, co jsem s nimi dokázal. Neočekává, že dostane na papírku seznam hříchů, kterých jsem se nedopustil. Podobenství o vinařích. Pán předá vinici vinařům a za čas si přijde s kanistrem pro víno, kterému mám tam odtočit, a neočekává, že dostane seznam hříchů, kterých jsem se nedopustil. Jak je to obrovský zázrak vydat plody. Jen si to představme. Vinná réva, jakási rostlina, a co si vezme ze vzduchu a co si vezme z té půdy a z toho hnoje, kterým byla hnojena, a přetvoří tohle nic na výborné víno. Můj úkol je stejný. Uprostřed tohoto světa, ve kterém žiju, uprostřed třeba všeho toho pohnojeného, co je v mém životě, tak z tohle všeho mám vydat výborné plody. Z nic udělat něco. Z toho, co je na nic, mám udělat výborné bobule. To je můj úkol. Křesťanství je pozitivní cesta. Křesťanství neznamená jenom varovat se hříchu. Proti něčemu protestovat a něco prohlašovat, že by to křesťan opravdu neměl. Ale křesťanství je především o tom, co my jako křesťané děláme. Co je naším úkolem, kde vydáváme plody, jak vydávat plody, jak to udělat, abychom byli plodní. O tomhle by mělo být křesťanství. No a pak to Pán Ježíš ještě víc komplikuje, jako kdyby to nebylo už dost komplikováno, tím, že tam vlastně nemluví jenom o tom, že máme vydávat plody, ale mluví tam o tom, že on je kmen vinný, ze kterého máme vyrůstat my ratolesti. Ta ratolest, která je přisátá ke kmeni, roste a vydává plody, ta ratolest, která se odlomí od kmene, nevydává plody a uschne. A dokonce tam potom řekne, beze mě nemůžete dělat nic. Ježíš tam neříká, snažte se a jestli chcete poradit nebo pomoci, tak jsem vám k dispozici, můžete přijít. Neříká, se mnou to zvládnete lépe, když se na mě obrátíte. Ale říká tam, beze mě nemůžete dělat nic. Ratolesti, které nejsou přirostlé ke kmeni, nejsou k ničemu. Ne, že rostou hůře, ale nejsou k ničemu.
Křesťanství není dobročinným spolkem, církev svatá není dobročinným spolkem uprostřed jiných dobročinných spolků. Jenomže my máme výhodu, že se můžeme utíkat k Pánu Ježíši a že nám to líp půjde. Církev není volnočasovou aktivitou uprostřed jiných volnočasových aktivit a my máme navíc výhodu, že nám v tom pomáhá Pán Ježíš, takže nám to půjde líp. Není to tak, že je člověk v tísni a vedle člověka v tísni, že je církev a církev má tu výhodu, že může prosit ještě o pomoc Pána Ježíše a člověk v tísni to obvykle nedělá. Není to tak, že je místní volnočasový kroužek a vedle toho je církev svatá, která učí náboženství a dělá keramiku a já nevím, co všechno. A my máme ještě výhodu, že se můžeme utíkat k Pánu Ježíši a ona nám to líp půjde. Náš úkol prostě není něco vymyslet a k tomu přizvat Pána Ježíše na pomoc. Náš úkol jako ratolestí je především být jeho, být s ním, být u kmene, být k němu přirostlý, čerpat z něj mízu, pít z pramene života, modlit se, žít ze svého křtu, žít z Eucharistie, žít ze zpovědi. A jestliže k němu budu přirostlý, tak oni ty plody nějak jako vyrostou. Ta ratole se stará o to, aby čerpala mízu z kmene, a jestliže čerpá mízu z kmene, je velmi pravděpodobné, že budou i bobule. A ty plody jsou takovým lakmusovým papírkem, takovým kritériem, jestli je to moje přirostnutí ke kmeni autentické. Jak se pozná to, že jsem ke kmeni opravdu přirostlý? No, ono se to moc nepozná podle toho, co cítím nebo necítím, jaký z toho mám dojem nebo nemám dojem, co cítím při modlitbě nebo necítím při modlitbě, co cítím při mši svaté nebo necítím při mši svaté, jak moc to prožívám nebo jak málo to prožívám. Ono to spíš pozná moje okolí. Jestli vydávám plody nebo nevydávám plody. A asi všichni známe ty lidi, a naštěstí jsou i v naší farnosti a jejich dost, kteří kamkoliv přijdou, tak to tam jakoby provoní. Provoní vůní evangelia. Třeba to jsou lidé, kteří nemají čas na to, aby dělali velké věci. Možná, že toho o moc víc nedělají než ostatní. Chodí do práce, po práci občas přijdou na nějakou farní akci, když mají zrovna volno. Možná občas přijdou na nějakou duchovní obnovu, chodí mezi nás do kostela, pak jdou s kamarády na pivo a tak dále a tak dále. Ale kam přijdou, tak tam po nich zůstane vůně evangelia. Neví to oni, ví to jejich okolí. Jene Pavle, ať jsi takový. Ať po tobě zůstává vůně evangelia. Tak pojďme teď udělat to nejdůležitější v jeho životě, protože nic by mu neprospělo, že se narodil, kdyby nebyl vykoupen, jak nám tady jeho tatínek zpíval v exultetu na velikonoční vigílii. Jan Pavel se stal synem svých rodičů a teď za malou chvíli se stane synem Boha Otce. Modleme se k našemu Pánu Ježíši Kristu za toto dítě. Modleme se za sebe navzájem a modleme se za všechny lidi. Prosíme tě, Pane, za toto dítě. Dej mu účast na tajemství tvé smrti a svého vzkříšení. Prosíme tě, vyslyš nás. Přijmi ho do společenství své církve. Prosíme tě, vyslyš nás. Upevni ho ve víře, ať vydává svědectví tvému evangeliu. Prosíme tě, vyslyš nás. Doveď ho do věčné radosti ve svém království. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodiče a kmotra a kmotru, ať věrně následují, aby tomuto dítěti dávali dobrý příklad. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za rodinu, ve které bude dítě vyrůstat,
ať v ní ustavičně přebývá tvá láska. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za tebe i za všechny křesťany. Obnov nás, ať si plněji uvědomujeme svůj křest. Prosíme tě, vyslyš nás. Prosíme tě, Pane, za všechny lidi, ať mají účast na spáse, kterou si přinesl celému světu. Prosíme tě, vyslyš nás. Svatá Maria, Matko Boží, svatý Josefe, svatý Jene Křtiteli, svatý Petře a Pavle, svatý Bartoloměji, blahoslavený Hroznato, svatý Jene Pavle II., svatá Janos Arku, všichni svatí a světice Boží. Tak teď Jana Pavla pomažeme na prsou olejem katechumenu a budeme mu vyprošovat, aby byl chráněn všeho zlého. Všemohoucí věčný Bože, poslal si na svět vlastního syna, aby zničil moc ducha zla a vyvedl nás temno do tvého podivuhodného světla. Skrze něho tě prosíme, vysvoboď také toto dítě z viny, která od počátku tíží lidské pokolení. Ať je Jan Pavel chrámem tvé slávy a Duch svatý ať v něm bydlí na věky věku. Amen. Jene Pavle, olej, kterým tě mažuje znamením síly. Tvou silou ať je Kristus náš Pán a Spasitel, neboť on žije a kraluje na věky věku. Amen. Požehnaný jsi Bože, Otče všemohoucí, stvořil jsi vodu a ona očišťuje a dává život. Požehnaný jsi Bože na věky. Požehnaný jsi Bože, jednorozený Synu Ježíši Kriste, z tvého srdce vytekla na kříži krev a voda a z tvé smrti a z tvého vzkříšení se zrodila církev. Požehnaný jsi Bože na věky. Požehnaný jsi Bože, Duchu svatý, tebou byl Kristus pomazán, když vystoupil z vod Jordánu a v tobě se křtí všichni, kteří v něj uvěřili. Požehnaný jsi Bože na věky. Teď můžeme odpovídat, prosíme tě, vyslyš nás. Pane Bože, ty jsi náš Otec, buď s námi a posvěť vodu, ať smije každý hřích, aby se ten, který v ní bude pokřtěn, stal tvým synem a měl tvůj život. Posvěť vodu, aby ten, který v ní bude pokřtěn, byl ponořen do smrti a vzkříšení Kristova a stal se Kristu podobný. Posvěť vodu, aby se křten tento tvůj vyvolený narodil z Ducha svatého a stal se součástí tvého svatého lidu. Požehnej tedy tuto vodu, Bože, ať se z ní a z Ducha svatého narodí také tento tvůj služebník Jan Pavel. Vždyť církev za něj ručí svou vírou a ty ho křtem voláš k věčnému životu skrze Krista našeho Pána. Amen. Ptám se vás tedy, zříkáte se ducha zla? Ano. I všeho, co působí? Ano. I všeho, čím se pyšní? Ano. Věříte v Boha Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země? Věřím. Věříte v Ježíše Krista, syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se narodil z Panny Marie, byl ukřižován a pohřben, vstal z mrtvých a sedí po pravici Otcově? Věřím. Věříte v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení mrtvých a život věčný? Věřím. Tak věříme. Tak věří církev. A tuto víru vyznáváme. A ona je naší slávou v Kristu Ježíši našem Pánu. Amen. Když jste tedy teď vyznali víru celé církve, chcete také, aby váš syn a váš kmotřenec Jan Pavel byl v této víře pokřtěn? Ano. Tak pojďme na to. Jene Pavle, já tě křtím ve jménu Otce
i Syna i Ducha Svatého. Amen. Tak dovolte mi, abych vám představil nového člena naší farnosti a nového křesťana Jana Pavla. Zaplesejte mi. Teď Jana Pavla pomažeme na hlavě olejem křižmem na znamení toho, že od této chvíle už patří Kristu. Jene Pavle, všemohoucí Bůh tě vysvobodil z hříchu. Dal ti život z vody a z Ducha Svatého. Přijal tě do společenství svého lidu. A jako pomazal svého syna našeho Pána Ježíše Krista na kněze, proroka a krále, označuje posvátným olejem i tebe. Neboť od této chvíle už patříš Kristu na věky. Amen. Tak teď poprosím kmotru, abyste ho oblékla do bílého roucha. Předejte ho mamince. Jene Pavle, Bůh tě oblékl v Krista a učinil z tebe nového člověka. A toto bílé roucho ať je znamením tvé nové důstojnosti. A rodiče a kmotra ať tě povzbuzují svědectvím slova i života, abys tuto důstojnost uchoval neporušenou na věky. Amen. A kmotro, zapalte mu od paškálu jeho křestní svíci. Svými svátostmi nás, Bože, uvádíš do nového života. Pomáhej svému lidu, ať se nevrací k tomu, co je staré a špahatné, ale vytrvá na cestě k tobě. Skrze Krista našeho Pána. Milý Pavle, milá Jano, milá kmotro, chci vám poblahopřát k vašemu dítěti a k vašemu kmotřenci. Přeju vám, ať ho dobře vychováte jako dobrého člověka i jako dobrého křesťana a taky, ať občas žasnete nad tím, koho máte před sebou, protože jste dali život někomu, kdo má věčný život. Člověk obvykle nemůže předat něco, co sám nemá, ale tady se to nějak stalo. Je to nový člen naší farnosti a to, jestli z něj bude dobrý křesťan nebo nebude, nezáleží jenom na jeho rodičích a kmotře, ale na nás na všech. Tak mu prosím tady snažte se nabídnout to prostředí, ve kterém se může jeho víra rodit a ve kterém může jeho víra zrát. Děkuju.
Přijměte požehnání. Pán s vámi, skloňte se před Bohem a přijměte požehnání. Bůh nás skrze svého vzkříšeného syna vykoupil a přijal za své syny a dcery, ať vás naplní svou radostí a svým požehnáním. Kristus pro nás získal nárok na svobodu Božích dětí, ať vás naučí užívat pravé svobody a dá vám dědický podíl ve svém království. Kristus nás povolal skrze víru a křest ze smrti k životu, ať vám ukazuje cestu k věčné spáse a připraví vám místo v domě svého Otce. Na přímluvu Panny Marie a svatého Jana Pavla II. Ať vám žehná všemohoucí a milosrdný Bůh Otec i Syn i Duch Svatý. Jděte ve jménu Páně.